So this evening we will introduce a seminar entitled Attaining the Bliss of Chanting. Dnes večer začneme se seminářem, který se nazývá Jak dosáhnout bléžnosti zpívání. With this seminar I want to help devotees to make advancement in the chanting of the holy name. S tímto seminářem se pokouším pomoci oddaným, aby dělali pokrok ve zpívání svatého jména. It aims to offer advice on how to improve the quality of the chanting. Dávám tady rady, jak zlepšit kvalitu zpívání. Improve the quality of the chanting by adopting the right mood in the chanting. Kvalitu zpívání zlepšíme tím, že přijmeme správnou náladu při tom zpívání. And avoiding offenses against the holy name. A vyhneme se přestupkům proti svatému jménu. If we chant with the right mood Zpíváme se správnou náladou and avoid offenses, a vyhýbáme se přestupkům, then the spiritual essence of the holy name will be revealed. tam bude vyjevena ta duchovní podstata svatého jména. And it will bring spiritual bliss, ecstatic bliss to the chanter. A potom tomu zpěvákovi to přinese extatickou vážnost. This bliss in the chanting can be attained by chanting in a proper state of mind. Ten blaženost při tom zpívání se dá dosáhnout zpíváním se správnou náladou. This proper state of mind is explained by Lord Chaitanya in verse 3 and 4 of the Shikshastaka. Správnou náladu vyjevuje pán Chaitanya ve 3. a 4. verši Shikshastaka. We know these verses. Ty verše známe. Trinata Pishanachana Dora Vesrisnana Amana Namanadina Kirtanya Sadari Nadanam Najanam Nasundarim Kavta Vashi Sikamayi Mamacha Mamicha Mamishvari Bhavta Bhakta Haithitvai. So here this proper state of mind is explained. Tady je vysvětlena ta správná nálada stav mysli. It's characterized by humility and tolerance, Charakterizováno pokorou a snášenlivostí, respect for others, úctou pro ostatní, detachment from material possessions, odpoutaností od hmotného vlastnictví, the giving up of worldly desires, vzdávání se hmotných světských tužeb and focusing on serving the Supreme Lord with pure intentions. koncentrováním se na službu nejvyššímu pánu s čistým úmyslem, Free from any material motivations. zbaveného jakýkoliv hmotných motivací. But such a state of mind is characterized by the right mood. Tento stav mysli je charakterizován tou správnou náladou. Entering this right mood, this correct mood in the chanting is based on sambandha jnana. Aby jsme vstoupili do té správné nálady při tom zpívání, tak to musí být založeno na sambandha jnáně. Sambandha jnana means knowledge of our relationship with Krishna. Sambandha jnána znamená znalost našeho vztahu s Krišnou. If we are lacking this sambandha jnana, Když se nám nedostává této sambandha jnány, then we remain ignorant of our spiritual identity. dostáváme v nevědomosti ohledně naší duchovní totožnosti. And Haridas Thakur, he explains that this is a major cause of offensive chanting. A Haridas Thakur vysvětluje, že toto je hlavní příčina
přestupků při zpívání. Where do we get this Sambandha Jnana, knowledge of our relationship with Krishna? Kde získáme tu sambandha gyánu, poznání o našem vztahu ke Krišnovi? We find this in Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam. Nacházíme v Bhagavad Gita a Srimad Bhagavatam. This knowledge can be divided in three categories. To poznání se dá rozdělit do 3 kategorií. Knowledge of Krishna Poznání o Krišnovi. means also knowledge of his names. To znamená taky poznání o jeho jménech. And then knowledge of the constitutional position of the spirit soul. Who are we? Potom poznání o konstituční pozici duše, což jsme my. And then knowledge between the jiva and the holy name. Potom Of the relationship between the jiva and the holy name. je to poznání o vztahu mezi živou a svatým jménem. So in Srila Rupa Goswami, in the Bhakti Rasamrita Sindhu, Srila Rupa Goswami vysvětluje Bhakti Rasamrita Sindhu. he explains how a conditioned soul can be awakened to Krishna consciousness through devotional service. Vysvětluje, jak podmíněná duše může být probuzená k vědomí Krišny, k oddané službě. What kind of devotional service? Jaký druh oddané služby? He says particularly by engaging the tongue in chanting the holy names. On říká, že speciálně se to rozvine zaměstnáním jazyka ve zpívání svatých jmen. So the jiva's position, the jiva is a spirit soul in this material world. The jiva's position is a servant of the holy name. Takže pozice dživy, což je duše v tomto světě, takže pozice dživy je služebník svatého jména. But to engage properly in that relationship with Krishna, Aby jsme se správně zaměstnali v tom vztahu s Krišnou. one must understand that the holy name is non-different from Krishna. Tak k tomu musíme pochopit, že svaté jméno se od Krišny neliší. And to know the holy name, one must know who Krishna really is. No, aby jsme znali svaté jméno, tak musíme opravdu vědět, kdo je Krišna. In scriptures like the Vedanta Sutra, it is said that the living entity is by nature pleasure seeking, anandamaya vyastat. Vedanta Sutra říká, že svojí povahou duše hledá štěstí anandamaya vyasat. And this highest transcendental pleasure, this transcendental bliss emanates from Krishna. Tato transcendentální radost vychází z Krišny. That is described in the Taittiriya Upanishads. Tohle popisuje Taittiriya Upanishad. Rasa Vaisaha. Krishna is the reservoir of transcendental bliss. Rasa Vaisaha, Krishna je rezervoár transcendentální radosti. So what happens if we are re-establishing our relationship with Krishna? Co se děje, když znovu ustanovíme svůj vztah s Krišnou? Rasami evayam abhavananda bhavati. We become filled with bliss. Tak potom jsme naplněni blažností. So this bliss is then experienced by the spirit soul, Tuto blaženost zažívá ta duše, who experience a state of boundless transcendental happiness. zažívá neomezené transcendentální štěstí. That if we experience that boundless transcendental happiness, then we have realized our true self. A když zažíváme to neomezené transcendentální štěstí, tak pak jsme zrealizovali naše skutečné já. And that's entirely different from bodily pleasures. A to je úplně něco jiného než tělesné radosti. Bodily pleasures, they are coming from a false
identification with the body. Tělesné radosti pochází z falešného stotožňování s tělem. So the question is, how can we establish a relationship with Krishna and experience his bhakti ras, that nectar? Takže otázka je, jak můžeme ustanovit ten vztah s Krišnou a zažívat tu bhakti rasu. The first verse of Shikshastaka, there at the end he said, it speaks about the nectar we eagerly desire, we all want. Na konci prvního verše Šikšástaky se mluví o tom nektaru, po kterém neustále toužíme. The answer lies in chanting Krishna's holy name. Tak ta odpověď je v zpívání svatých jmén Krišny. But what makes Krishna's name so special? Co dělá ty Krišnové jména tak speciálními? It's mentioned in Chaitanya Charitamrita, To říká Chaitanya Charitamrita. but there a quotation is given from the Padma Purana. Je citát z Padma Purana. It says the holy name of Krishna is transcendently blissful. To jméno Krišny je transcendentálně blažené. It bestows all spiritual blessings Uděluje veškerá duchovní požehnání. because it is Krishna himself who is the source of all joy. Protože je Krišna samotný, který je zdrojem veškeré radosti. So within Krishna's names are all these transcendental mellows. Takže v těch Krišnových jménech jsou všechny tyhle transcendentální nálady. So it's not a material name. Není to hmotné jméno. It is as powerful as Krishna himself. Je stejně mocné jako Krišna samotný. Krishna is untouched by material qualities. Krišna je nedotčený hmotnými vlastnostmi. So his name is as powerful as Krishna himself. Jeho jméno je stejně mocné jako Krišna sám. Krishna is untouched by material qualities, so his name is untouched is untouched by Maya. Stejně jako Krišna je nedotčen hmotnými vlastnostmi, svaté jméno je nedotčeno májou. Krishna's names are always liberated, are spiritual. Krišnové jména jsou vždycky osvobozená a duchovní. They are unaffected by the laws of nature. Nemá na ně vliv, nějaký přírodní zákony nemají vliv. Because Krishna and his name are identical. Protože Krišna a jeho jméno jsou stejné. But what is the form of Krishna's name? Ale jaká je podoba Krišnova jména? Interesting question. To je zajímavá otázka. This is mentioned in Bhakti Rasamrita Sindhu. Je to zmíněno v Bhakti Rasamrita Sindhu. Prabhupada Swami mentions Prabhupada Swami říká, Nama Shintamani Krishnas Chaitanya Rasa Vihraham Purna Sudo Nitya Mukto Binatva Nama Namino. The holy name of Krishna is transcendentally blissful. to jméno Krišny je transcendentálně blažené. It bestows all spiritual benedictions. Děluje všechna duchovní požehnání. Because it's Krishna himself who is the reservoir of all pleasure. Protože je Krišna samotný, který je rezervoárem veškeré radosti. So Krishna's name is complete. Takže Krišnové jméno je úplné. It's the form of all transcendental mellows or rasas. To podoba všech transcendentálních nálad, ras. It's not a material name under any condition. Za žádných podmínek to není hmotné jméno. It is no less powerful than Krishna himself. Není méně mocné než Krišna samotný. That Krishna's name is spiritual, Krišnovo jméno je duchovní. never affected by the laws of nature. Nikdy není ovlivněno přírodními zákony. The name of Krishna and Krishna himself are identical. Jméno Krišny a Krišna samotný se neliší. So now, if Krishna and Krishna himself are identical, then where does the holy name come from? Jestliže Krišna a Krišnovo jméno jsou totožní, tak odkud pochází svaté jméno? That Narottam Das Thakur writes in his song Hari Hari Vifali
Narottam Das Thakur uvádí ve své písni Hari Hari Vifale. Kolokera Premadana Harinama Sankirtana. The congregational chanting of the holy name as descendant came down from the spiritual kingdom known as Goloka Vrindavan. Společné zpívání svatého jména se stoupilo z transcendentálního sídla Goloka Vrindavany. And why did the holy name descend from Goloka Vrindavan? Proč svaté jméno se stoupilo z Goloka Vrindavany? To bestow upon us the treasure of love of God. Aby nám udělilo poklad lásky k Bohu. So Krishna's eternal pastimes in Golok are full of the chanting of the holy names and glories. Krišnovy věčné zábavy na Golok jsou plné zpívání, opěvování Krišnovy slávy a jeho jmen. When the cowherd boys are entering the forest of Vrindavan to herd the cows, they are singing about his pastimes. Když pasáčkové vstupují do Vrindavanu, když pasou krávy, tak neustále opěvují jeho zábavy. When Mother Yasoda churns butter, all the ladies of Vrindavan are milking the cows and churning butter. They constantly sing Krishna's names and glories. Když matka Jašoda slouká máslo, nebo gopi dojí krávy a slouchají máslo, tak neustále zpívají Krišnova jména a opěvují jeho slávu. So the gopis, Krishna's young lovers, they chant the holy name and pastimes of Krishna. Gopi, Krišnovy milenky neustále zpívají svaté jméno a opěvují Krišnovy zábavy. Okay, the holy name comes from Golok. Takže svaté jméno pochází z Goluky. But then there is the question, how did the holy name descend to this world? Tak je tady otázka, jak svaté jméno sestoupilo do tohoto světa. This is stated in authorized scriptures like Srimad Bhagavatam and Sri Chaitanya Charitamrita. To je řečeno v pravých písmech, jako je Srimad Bhagavatam a Chaitanya Charitamrita. Dharma Pravartana Kare Vajendra Nandana Preme Gayanache Loka Kare Sankirtan. Lord Krishna, the beloved of Nanda Maharaj, personally embodies and amplifies the occupational duty of the age of Kali. Pán Krishna, milovaný Nandi Maharaje, stělesňuje Personally embodies and exemplifies the occupational duty of the age of Kali. Pán Krishna stělesňuje a uvádí vlastně příklad povinnosti ve věku Kali. He joyously chants On radostně zpívá and dances in ecstatic love, a tančí v extatické lásce, inspiring the entire world to come together in congregational chanting. a inspiruje, aby celý svět se sešel a zaměstnal se společným zpíváním. Further in Chaitanya Charitamrita, A dál v Chaitanya Charitamrtě je Kali Kali Dharma Krishna Nama Sankirtana Krishna Sakste Vinanayi Tara Pravartan. In the age of Kali, ve věku Kali. the fundamental religious system Hlavním náboženským systémem je is the chanting of the holy name of Krishna. zpívání svatých jmen Krishny. Without Krishna's empowerment, Bez zmocnění Krishnou one cannot effectively spread the Sankirtan movement. nikdo nemůže efektivně šířit Sankirtan hnutí. So according to Sri Chaitanya Mangal, written by Lochandas Thakur, Podle Sri Chaitanya Mangali, kterou napsal Lochandas Thakur, Lord Sri Krishna Chaitanya empowered A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada to propagate the holy name worldwide. pán Sri Chaitanya splnomocnil jeho svátost Bhaktivedanta Swami Prabhupády, aby šířil svaté jméno po celém světě. So in Chaitanya Mangal is mentioned, Chaitanya Mangala říká,
Yadi papi chati dharma duri desyayam mora sinapati bhakti jaibe tataya. If some sinful people escape Kdyby nějaký hříšní lidé tomu náhodou unikli and, and give up the religious principles vzdali se náboženských principů and go to far off countries, a utekli do vzdálených zemí, then my Senapati Bhakta tak potom můj Senapati Bhakta will come tam přijde at that time to give them Krishna consciousness. a dá jim vědomí Krišny. So Senapati means military field commander Senapati znamená vojenský velitel. and Bhakta means devotee. A Bhakta znamená oddaný. This empowered devotee was Srila Prabhupada, To splnomocněný oddaný je Šrila Prabhupada, who in just 11 years, který za pouhých 11 let from 1966 to 1977, traveled around the world 14 times. v letech 1966 až 77 14krát objel celý svět. He established 108 ISKCON temples across 6 continents. Založil 108 chrámů ISKCONů na 6 kontinentech. And he spread the chanting of the Hare Krishna mantra to nearly every major city on earth. A rozšířil zpívání Hare Krishna Mahamantry do prakticky všech větších měst na zemi. So what's our conclusion? Jaký je náš závěr? Where does the holy name come from? Odkud pochází svaté jméno? Where does the holy name come from? Goloka. Goloka Vrindavan. Pochází z Goloka Vrindavan. And who brought it? Who brought us this the holy name? A kdo He nám, brought it to this universe, to this planet. a kdo přinesl svaté jméno do tohoto vesmíru na tuto planetu? Chaitanya Mahaprabhu. That's Chaitanya Mahaprabhu is the master of Golok. Ten Mahaprabhu je pán Goloky. That what happens when we chant the holy name in the right mood? A co se stane, když zpíváme svaté jméno ve správné náladě? We get a love for Krishna. Where do we go? Or we go on Goloka Vrindavan. We go to Golok. Tak půjdeme na Goloku. But who is qualified to receive these holy names and chant these holy names? Ale kdo je kvalifikovaný přijmout a zpívat ta svatá jména? In the Bhagavad Gita, Lord Krishna distinguishes who is qualified for bhakti. Bhagavad Gita pán Krishna popisuje, kdo je kvalifikovaný pro bhakti. So, at the end of Bhagavad Gita, Krishna says, Idam te na tapaskaya na bhaktaya kadachana na sasusrusave vacham na samam yobhya suyati. He says this confidential knowledge may never be explained to those who are not austere. V konci Bhagavad Gita pán Krishna říká, že toto důvěrné poznání se nemá vysvětlovat těm, kdo nejsou odříkaví. And not to those who are not devoted or engaged in devotional or not engaged in devotional service. A těm, kdo nejsou oddaní a nezaměstnávají se v oddané službě. And not to those who are envious of me. A taky těm, kdo Krishnovi závidí. So Krishna emphasizes the qualifications, the importance of qualifications. Krishna zdůrazňuje důležitost těch kvalifikací. But Lord Chaitanya, who is the same Krishna, but who is embodying Srimad Radharani's compassionate nature, Pán Chaitanya, který je ten stejný Krishna, ale stělesňuje milosrdnou náladu Šrimati Radharani, he does not differentiate tak ten nerozlišuje. So the chanting of the holy name has no material barriers. Takže zpívání svatého jména nemá žádné hmotné překážky. We see Haridas Thakur.
Vidíme Haridas Thakur. He was born in a Muslim family Narodil se v muslimské rodině. and had been eating meat during his childhood. V dětství jedl maso. But Sri Chaitanya Mahaprabhu appointed Haridas Thakur as the Namacharya. Ale pán Chaitanya ho označuje jako náma áčary. The exemplary teacher of the holy names. Příkladný učitel svatých jmen. So Haridas Thakur was chanting more than 300,000 names of Krishna every day. Haridas Thakur zpívá více než 300 000 svatých jmen Krišny každý den. We have histories in the Bhagavatam of Dhruva Maharaj V Bhagavatamu je příběh o Dhruvovi Maharaju, and Ajamil. o Ajamilovi. Or in Chaitanya Charitamrita we have the story of Migrari the hunter. V Chaitanya Charitamrita je příběh o lovci Mrigárim. So that demonstrates that no one is ineligible for chanting the holy name. They all can chant the holy name. Z těchto příkladů vidíme, že nikdo není diskvalifikovaný, všichni mohou zpívat svaté jméno. And when we chant the holy name, it has a transformative effect. Když zpíváme svaté jméno, tak to má transformativní účinek. Our body existence is the result of karma from our past lives. Naše tělesná existence je výsledek karmy z minulých životů. Our bodies are the manifestation of our karma, Naše těla jsou projevem naší karmy. the work we have done in our previous lives. Práci, kterou jsme dělali v předchozích životech. But the chanting of the holy name offers liberation from all karma. Ale zpívání svatého jména nám dá osvobození od veškeré karmy. This is mentioned in the Padma Purana. Zmiňuje Padma Purana. Aparapta phalam papam kutam bicham phalamukam kamanaiva paliyeta Vishnu bhakti ratatmanam. Datta Vishnu bhakti. For those who are engaged in devotional service of the Supreme Personality of Godhead, Ti, kdo se zaměstnávají oddanou službou pro nejvyšší osobnost božství, all sinful reactions, pro ně všechny hříšné reakce, whether fructified phalamukam, ať už ty dozrálé falon mukam, in stock aparabda or unmanifested, neprojevené a prarabda, on the way of developing seeds, kutam, ty, které jsou na cestě rozvoje těch semínek kutam, or already in the form of a seed, bijam, anebo ty, které už jsou v podobě semínka bijam, they shall vanish, disappear. všechny postupně zmizí. That if we chant the holy name, it also frees us from the clutches of illusion. We come out of illusion. Zpíváme svaté jméno, tak se taky dostáváme ze spáru iluze. So when we identify ourselves with this physical body, Když se stotožňujeme s tímto fyzickým tělem, we think ourselves as an older or a young man, myslíme si, že já jsem mladý muž, a European man, or the child of these parents, já jsem Evropán, já jsem dítě těchto rodičů, a resident of this city, obyvatel tohoto města, or we think ourselves a teacher. si myslíme, já jsem učitel. By this false identification, we experience fear and anxiety. Takže tohle je falešné stotožňování a kvůli tomu zvyšováme strach a úzkost. Because all these designations, they are temporary, impermanent, fleeting, soon gone. Že všechny tyhle označení jsou dočasné, falešné a brzo budou pryč. They are illusory. Jsou iluzorní. Because our true self, the eternal soul within the body, is none of these things. Protože naše skutečné já jako duše není nic z těchto věcí.
Material existence is a dream Hmotná existence je sen, caused by our ignorance and illusion. působený naší nevědomosti a iluzí. And unless we become Krishna conscious, we cannot be relieved of such dream. Pokud se nestaneme vědomými Krišny, tak se toho snu nemůžeme zbavit. So the chanting of the holy name frees us from illusion. Takže zpívání svatého jména nás zbavuje iluze. In reality, our true essence, the eternal soul, resides within this temporary body. Takže realita je taková, že věčná duše sídlí v dočasném těle. And it transcends all worldly labels A transcenduje všechny ty hmotná označení. that our material existence is just an illusion born out of ignorance and delusion. Naše hmotná existence je jenom iluze zrozená z nevědomosti. And without Krishna consciousness, we remain trapped in this dreamlike state. A bez vědomí Krišny zůstaneme chyceni v tomto spícím stavu. And another effect of the chanting of the holy name is that it liberates us from the shackles from our binding with material existence. Další účinek svatého jména je, že nás osvobodí od těch pout hmotné existence. So Lord Krishna says in Bhagavad Gita, this material world is dukkhalayam, asasvatam. It's a reservoir of suffering. Pán Krishna říká v Bhagavad Gita, že tento svět je plný utrpení. And he explains that this pain, worldly pains, you find them also in the heavenly planets or in the lower planets. A dál říká, že tyhle ty utrpení najdete i na nebeských planetách nebo na nižších planetách. There also the cycle of birth and death repeats without cessation. Tam je taky ten cyklus zrození a smrti, který se opakuje nekonečně. But in Bhagavad Gita, Krishna explains the potency of devotional service to achieve liberation from this cycle of birth and death. Ale Pán Krishna Bhagavad Gita vysvětluje, že udaná služba má takovou moc, že nás může osvobodit z toho zapletení. From chapter 12. V kapitole 12. Yetu sarvani karmani mai sanyasya matpara ananyanevi yogana mam deyantu pashati. Teshamam samudahta mrityu samsara sagat. Bhavani nachira pachtama avashita shetasam. But those who worship me, Ale ti, kdo mě uctívají, giving up all their activities unto me, věnují mě veškeré své činnosti. and being devoted to me without deviation, Jsou mě neochvějně oddáni. engaged in devotional service and always meditating upon me, Zaměstnávají se v podané službě a neustále o mě meditují. who have fixed their minds on me, Upevněli na mě svůj mysl. for them I am the swift deliverer from the ocean of birth and death. Této osoby já velice brzy osvobodím z oceánu rození a smrti. But Rupa Goswami says that the chanting of the holy name is one of 5 most potent forms of devotional service. Rupa Goswami vysvětluje, že zpívání svatého jména je jedním z 5 nejúčinnějších způsobů oddané služby. And Lord Krishna promises in this verse to personally and swiftly deliver devotees from the cycle of birth and death. Tady v tom verši Pán Krishna slibuje, že osobně a velice rychle osvobodí oddaného z oceánu rození a smrti. Of course, also Lord Chaitanya stresses that in the first verse of Sikshastaka. A Chaitanya to taky zdůrazňuje v prvním verši Šikšástaky. There he describes the chanting of the holy name extinguishes the fire of repeated birth and death. Říká, že svaté jméno hasí požár opakovaného rození a smrti. But
Krishnamacharya Sri Haridas Thakur points out that the true effect of the chanting is that it awakens ecstatic love for Krishna. Ale Namáčara Haridas Thakur říká, že skutečný účinek svatého jména je, že probouzí čistou lásku ke Krišnu. So to attain this stage, Aby jsme dosáhli tohoto stádia, we must avoid offenses musíme se vyhýbat přestupkům and chant with a surrendered heart. a zpívat s odevzdaným srdcem. So that is the introduction. Tak to je ten úvod. Any questions? Nějaké otázky? You said that Sri Chaitanya Mahaprabhu has brought the holy name for us. My question is that I heard that even in other yugas there was also holy name, but only among some Brahmana circles, not spread it to humanity, like nowadays. Chaitanya Mahaprabhu did. So I would like to ask, how is it possible that they had it without Chaitanya Mahaprabhu? Otázka byla, že bylo řečeno, že se ten jméno přinesl pan Chaitanya Mahaprabhu, ale že v těch jiných kaliugách vlastně to oni taky měli svaté jméno, ale nebylo to tak široce rozšířené, že to bylo mezi brahmany. Co to bylo nakonec? Jako jak je možné, že tam bylo to svatý jméno? Jak je možný, že oni měli to svaté jméno, když tam nebyl Chaitanya Mahaprabhu? What is in the scriptures, I don't remember the reference, but in this Kali Yuga, which is the 28th Divya Yuga, Že si nepamatuju přesnou referenci, ale v písmech je řečeno, že teďka je ta Kali Yuga 28. Divya Yuga, where Treta Yuga and Dvapara Yuga are exchanged. kde ta Treta Yuga a Dvapara Yuga jsou přehozeny. At that, in that yuga, Krishna appears at the end of Dvapara Yuga. Takže je řečeno, že v tomto cyklu na konci Dvapara Yugy se zjevuje pan Krishna. And Krishna again appears as Lord Chaitanya, as the Chana avatar in the Kali Yuga. No a potom pan Krishna se zjevuje znovu jako Kshana avatar, skrytý avatar v Kali Yuze. In other days of Brahma, A v jiných dnech Brahmy, that Lord Krishna comes also in Kali Yuga, taky pan Krishna přichází v Kali Yuze. but it is not Krishna directly, it's an expansion of Krishna. Ale není to Krishna přímo, je to expanze Krishny. The details you give, I don't know where they come from, Ty detaily, co jsem říkal, já nevím, odkud to máš. but it's good to know the Shastric references. A je dobrý znát ty odkazy v šástrách na to. Then I would be also interested to study this. To taky jako rád poznal. Yeah, but we always refer to Shastra. Vždycky se musíme odvolávat na šástru. Something else? Je něco? Yes. Postupně můžeš vypadat. Jak pracovat na tom, zpívat bez přestupků líp, protože někdy se zdá, že je to jako to je nemožný. How can we work on these offenses? How can we chant better? Because sometimes it seems almost impossible. Yeah, that is the subject of this seminar. No, to je právě téma tohle semináře. This was the introduction. Dneska to bude jenom úvod. And tomorrow we will speak about offenses in the matter of chanting the holy name. A zítra budeme mluvit o
přestupcích při zpívání. But we can already start now. We have still time, but depends if there are questions. To můžeme už rozebrat teď, ještě máme čas, ale jestli jsou nějaké další jiné otázky teď. So we learned what is the holy name, Takže jsme se dneska dozvěděli, co je svaté jméno, where it comes from, odkud pochází, what are the effects of the holy name, jaké jsou účinky svatého jména. and the importance of chanting in the right mood, A důležitost zpívání se správnou náladou and avoid offenses. a vyhýbat se přestupům. Okay. Is there any technique how, before starting japa, how to get in that right mood? Yeah. Jestli je nějaká technika, způsob, jak navodit právě tu pravou náladu před začátkem zpívání. I will address in this seminar different techniques. V tom semináři budeme oslovovat, vysvětlovat různé techniky. One technique is prayer. Jedna z těch technik je modlitba. That we will see and go over a prayer for Sambandhyan to be situated in the proper mood. Tam se dozvíme tu modlitbu, která nám navodí tu Sambandhyan, tu správnou náladu. So and also other points, but we will come to that. A taky další body tam budou, k tomu se dostaneme. Okay, then until what time can we continue? Kolika můžeme? As you like. Okay, it is 7:30, is okay? 7:30. Yeah, okay. So now we will speak about these offenses in the matter of the chanting of the holy name. Tak budeme mluvit o přestupcích při zpívání svatého jména. What I will mention further is based on Harinam Chintamani. To je založeno na Harinam Chanting. That Harinam Chintamani focuses on strategies to overcome apparat. Harinam Chanting se koncentruje na strategie, jak se vyhnout přestupkům. Especially to avoid these 10 offenses while chanting. Jak se vyhnout 10 přestupkům při zpívání. Harinam Chintamani was written by Bhaktivinoda Thakur in the year 1900. Harinam Chanting je kniha, kterou napsal Bhaktivinoda Thakur v roce 1900. And the text of Harinam Chintamani is presented in the form of a dialogue. Ta kniha, je to napsáno formou rozhovoru. A dialogue between Namacharya Haridas Thakur Rozhovor mezi Namacharya a Haridasem Thakurem and Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu. a Shri Krishna Chaitanya Mahaprabhu. So such a dialogue is called a samvad. Takovýto dialog, rozhovor se nazývá samvada. You have also the samvad between Arjun, Krishna and Arjun. Rozhovor mezi In Bhagavad Krishnou Gita. a Arjunou je taky, to nazývá samvada, to je Bhagavad Gita. But this samvad between Lord Chaitanya Mahaprabhu and Haridas Thakur offers deep insight into the practice of the holy name. To rozhovor mezi Haridas Thakurem a Chaitanya Mahaprabhu nabízí velkou hloubku do zpívání svatého jména. So in the first part of the script of the Harinam Chintamani, the process of the holy name is presented. V první části Harinam Chanting se prezentuje proces zpívání svatého jména. So the chanting of the holy name is a process with stages. Zpívání je proces, který má stádia. 3 stages. 3 stádia. The offensive state called apparat.
stádium z přestupky, které se nazývá aparáda. The clearing stage, or the stage of purification, called namabhas. Potom to prostřední očistné stádium se nazývá náma abhas. And the pure stage of chanting, which is called Sudhanam. A čisté stádium zpívání šudhanama. If we chant in the aparat state, offensive state, Když zpíváme na úrovni aparáta z přestupky, the heart does not become purified of the bulk of anahtas. tak to srdce It doesn't happen. se neočišťuje od anart. Of course, the whole name is Krishna. It has unlimited power. Samozřejmě svaté jméno je Krishna, má neomezenou moc. But this power does not become manifest Ale when we ta, chant with offenses. ale ta moc se neprojevuje, když zpíváme z přestupky. So if one overcomes this offensive state A když někdo překoná to stádium přestupku, by avoiding these 10 offenses, tím, že se těm 10 přestupkům vyhýbá and one chants attentively, a zpívá pozorně, then the power of the holy name will partially manifest. potom se ta moc, síla svatého jména se částečně projeví And it will remove the impurities of the heart. a odstraní nečistoty ze srdce. So this stage is known as namabhas. To stádium se nazývá náma abhas. The powers of the holy name are always there, Ta síla svatého jména tam je vždycky. but the chanter can only perceive the full brilliance of the holy name A ten zpěvák dokáže vnímat tu celou záři svatého jména, when these anartas, když ty anarty, who represent an ocean of material desires in our heart, což reprezentují vlastně oceán hmotných tužeb v našem when srdci. they are removed from our heart, Když ty anarty se odstraní ze srdce. so when this offensive mentality in the heart of the chanter is removed, Když ta přestupkářská mentalita je odstraněna ze srdce zpěváka, then there is a transition from the darkness of night to the dawn of cloudy daylight. tak pak začíná přecházet ta tmavá noc do svítání, do denního světla, kdy je obloha zatažena. At that point, the full sun of the holy name is not yet visible. Takže v té chvíli to slunce svatého jména není plně viditelné. But the powers of the holy name shall become manifest. Ale ta síla svatého jména se postupně projevuje. In the daylight, everything is seen very clearly. V denním světle můžeme všechno velice jasně vidět. And similarly, in the stage of namabhas, things are seen as they truly are. Podobně na úrovni namabhásy vidíme věci takové, jaké jsou. But the process of chanting, the process of attaining liberation from material desires, takes usually time. A ten proces zpívání, ten proces osvobozování od těch hmotných tužeb zabere čas. So it begins when one chants the holy name without offenses. Takže začíná to tehdy, když zpíváme svaté jméno bez přestupku. So the stage of purification or anartha nivritti, Že to očistné stádium anartha nivriti, that's characterized by the removal of undesirable material cravings from the heart. to stádium se charakterizuje odstraňováním těch nechtěných materiálních tužeb ze srdce. So this is called namabhas or the clearing stage. To se nazývá namabhasa, očistné stádium. And that will lead us to the purity of heart. A tohle povede k čistotě srdce. And then we will be able to experience the full power of the Son of the Holy Name. A pak budeme schopni vnímat
plnou moc slunce svatého jména. And the experience of full power is called Sudanam. A ten zážitek té plné síly, tomu se říká Šudhana. So when we chant in Namabhas or the clearing stage, Že když zpíváme na úrovni námabhás, očistném stádiu, what is the effect? jaký je účinek? It removes material attachments or anarthas. Odstraňuje to hmotné připoutanosti a narty. And when we chant the pure name in Sudanam, Když zpíváme svaté jméno Šudhanam, then the pure name will produce love of Krishna. pak čisté jméno vytvoří lásku ke Krišnovi. So we must progress from aparat to namabhas, Že musíme postupovat od aparádhy k námabháse. or from offensive chanting to the clearing stage. Ze stádia přestupku na úroveň očistnou. To make that transition, one must give up these 10 offenses in the matter of chanting holy name. Aby jsme mohli k tomu přejít na tu vyšší úroveň, tak se musíme vzdát těch přestupků při zpívání. But the giving up of these 10 offenses goes hand in hand with surrender. A to vzdávání se přestupků jde ruku v ruce s odevzdaností. What is surrender? Co je odevzdanost? Bhakti Charu Maharaj, he explains it as follows. Praktičer Maharaj to vysvětluje takto. Surrender means we are surrendering to Krishna. Odevzdání znamená, že se odevzdáme Krišnovi. Surrendering to Krishna means let Krishna take care. Odevzdat se Krišnovi znamená, ať se Krišna postará. So that's the meaning of surrender or saranagati. To je význam odevzdanosti, šaranagati. Taking shelter Že of the Lord's lotus feet. přijmeme útočiště u lotosových nohou Pána. Krishna will take care of us to the extent we are surrendered. Krišna se o nás postará do takové míry, do které jsme odevzdáni. Once before the room of Bhaktisiddhanta Sarasvati Goswami Maharaj, devotees were discussing something. Jednou se stalo, že před dveřmi Bhaktisiddhanty Sarasvatiho skupina oddaných o něčem mluvila. So Maharaj came out of his room and asked what they were discussing. Maharaj vyšel ze svého pokoje a zeptal se jich, o čem diskutují. So one disciple said, "Oh Guru Maharaj, since many years now I'm chanting the holy names. A jeden žák řekl, Guru Maharaj, já už zpívám svaté jméno mnoho let. But despite I feel that I'm not making any progress." Ale navzdory tomu necítím, že bych dělal nějaký pokrok. So Bhaktisiddhanta Sarasvati Maharaj said, A Bhaktisiddhanta Sarasvati Maharaj řekl, to feel that you are not progressing is good. cítit, že neděláš pokrok, je dobré. When we think that we are progressing Když si myslíš, že děláš pokrok, and that we have become a great devotee, že jsi se stal velkým oddaným, that is a very dangerous attitude. to je velice nebezpečný postoj. Of course, if we feel that we do not make any progress Samozřejmě, když cítíme, že neděláme žádný pokrok and nothing is happening at all, a vůbec nic se neděje, then we need to question ourselves. tak se musíme začít ptát sami sebe. To what extent did I surrender? Do jaké míry jsem se odevzdal? To the extent we surrender to Krishna, Lord Krishna will take care. Do takové míry, jak se odevzdáme, Krishna se postará. When Maya is attacking us, Na nás Mája útočí. then that is due to our lacking in devotional service. To je díky jako slabosti v oddané službě. When we become subjected to Maya's onslaught or Maya's attack, then that's our fault. Když podlehneme útoku Máji, to je naše chyba. It's because we didn't submit enough. We are not fully surrendered, and therefore the Lord's illusory energy is bewildering us. To je proto, že my jsme se dostatečně neodevzdali a proto iluzorní energie Pána nás mate. But when we are fully surrendered to Krishna, then Maya also comes to test our devotion. A když se plně odevzdáme Krišnovi,
tak Krishna taky přichází, aby testoval naši oddanost. And the devotee, by the mercy of the Lord, always passes those tests. A oddaný milosti Pána vždycky takovéto zkoušky úspěšně projde. When Maya comes, then Krishna is testing us. Když přichází Maya, Krishna nás testuje. Maya is testing us how serious we have become in our devotion. Maya nás testuje, jak jsme vážní v naší oddanosti. When one is in the body concept of life, one wants to enjoy sense gratification. Když je někdo v tělesném pojetí, chce si užívat smysl. But when one comes to the intellectual platform, A když se někdo dostane na intelektuální úroveň, that's the Jnana Kanda section of the Vedas, to je sekce Jnana Kanda, one strives for mukti of liberation. tak pak se snaží o mukti, osvobození. So from bhukti to mukti. Takže od bhukti přechází k mukti. The Srila Prabhupada points out that liberation or renunciation is of two kinds. A říká, že osvobození a odříkání má dva druhy. Negative and positive. Negativní a pozitivní. Negative liberation is like a prisoner, Negativní osvobození je jako vězeň. and the prisoner thinks the goal of life is to get out of prison. A ten vězeň si myslí, že cíl života je dostat se z vězení pryč. And he tries to escape. A chce utéct. He tries to escape by digging a tunnel Zkouší utéct, že vykope nějaký tunel. or by scaling the wall, going over the wall. Nebo přeleze přes zeď. Then he may be out of prison. Pak může se dostat ven z vězení. But is he free? Ale je volný? No. Ne. The police may go after him. Policie po něm půjde. So that is negative liberation. Tohle to je negativní osvobození. That's the liberation of the Mayavadis and impersonalists. To je osvobození majavádích a impersonalistů. But the positive liberation, Srila Prabhupada explains, Prabhupada vysvětluje, co je pozitivní osvobození. the positive liberation is the real way to get out of the prison. Pozitivní osvobození je skutečný způsob, jak se dostat z vězení. And what is this real way? Co je ten skutečný způsob? It's to make an appeal to the king. Je podat žádost ke králi. So we appeal to the king, I'm sorry, I made a mistake. Přiznáme se, jdeme za králem a řekneme, omlouvám se, mi to líto, udělal jsem chybu. I promise that I will never make such mistake again. Slibuji, že už takovou chybu nikdy neudělám. I'm surrendering myself unto you, Vzdávám se ti. and I will serve you, abide by your laws. Budu ti sloužit a následovat tvé zákony. Then the king may say, okay, release him. Tak král může říct, tak ho propusťte. However, the king may not release him straight away. Možná, že ho nepropustí hned. The king, after receiving that appeal, Ten král může dostat tu jeho žádost. he may send a message to the prison authority, Pak pošle nějaký dopis vedoucím toho vězení. and he may mention that such prisoner made this appeal. A v tom dopise bude, že tento vězeň poslal tu žádost. So please watch how he is behaving. Tak prosím, sledujte jeho chování. Then the prison authorities start to watch him Ty vedoucí věznice ho sledují. and start to treat him in a very special way. A začínají se k němu chovat velice speciálním způsobem. And when they see that he is acting properly, A když vidí, že on se chová dobře, they use the prisoner as a role model tak použijí toho vězně jako takový dobrý příklad. to demonstrate to the other prisoners, look, here is someone who is exemplary. You should also follow that example. Ukazují na tohle
napraveného vězně ukazují těm ostatním vězňům a říkají, vidíte, takhle byste se měli taky chovat. So you should act and behave like him, then we will give you the same facilities. Vy jste jednat jako on a pak dostanete stejné možnosti, jako má on. And then the king receives a report that he's doing very nicely. Potom ten král dostane hlášení, že ten vězeň se chová velice příkladně. And the king feels, oh, I need a good servant. Ten král si řekne, aha, tak já potřebuju dobrýho služebníka. And the king says, yeah, send him to my palace. Tak ten král řekne, tak pošlete ho do mého paláce. So that's the positive liberation. Toto je pozitivní osvobození. You go from the prison to the palace of the king. Z věznice jdete do And when, paláce krále. and when he's in prison, he's not treated like a prisoner. Když on je ještě v té věznici, tak už se k němu nechovají jako k vězni. He's treated in a very unique way Zachází s ním velice unikátním způsobem. because he is subject to state laws and his authorities. He follows the laws and the authorities. Protože on následuje veškeré zákony a autority. So that is why the ultimate goal of life is surrender to Krishna. Takže proto konečným cílem života je odevzdat se Krišnovi. It's like a child. A child does not know what is for his benefit, To je jako dítě. Dítě neví, co je pro něj dobré. but the parents know. Ale rodiče vědí. As such, everything what is happening is for my benefit. Všechno, co se děje, je pro můj prospěch. Krishna knows what is for my benefit. Krishna ví, co je pro můj prospěch. I may not know. Já to nemusím vědět. When a child is submissive to the parents and the parents are capable, they are making all wonderful arrangements for the children. Když dítě je poslušné rodičů a rodiče jsou kvalifikovaní, tak rodiče dělají všechno dobré pro to dítě. Similarly, if we surrender to Krishna, Krishna takes care. Podobně, když se odezdáme Krišnovi, Krišna se stará. Therefore, a devotee does not become jubilant in happiness or distressed in difficulty. Proto oddaný se neraduje, když při štěstí, nermoutí se, když má potíže. In Bhagavad Gita, Lord Krishna confirms this. Pán Krishna to potvrzuje Bhagavad Gita. So such a devotee is a person who neither rejoices upon achieving something pleasant. Krishna říká, takový to oddaný se neraduje, když získá něco příjemného. No laments upon obtaining something unpleasant. Nenaříká, když získá něco nepříjemného. Who is self-intelligent. Je inteligentní. Who is unbewildered. Není zmatený. And who knows the signs of God. A zná vědu o Bohu. Is already situated in transcendence. Takový to oddaný už je umístěn v transcendenci. And it's also mentioned in Bhagavad Gita in first canto, chapter 5. Taky v Bhagavatamu v prvním zpěvu, kapitola 5. Ta lapyate dukavaniyatos kam kalina sabhata gabira masa. That as far as happiness derived from sense enjoyment is concerned, Co se týče štěstí odvozeného ze smyslového požitku, it can be obtained automatically in course of time. tak to je získáno automaticky v průběhu času. Just as in course of time we obtain miseries even though we do not desire them. Stejně jako v průběhu času získáme neštěstí, když ho nechceme. So a surrendered devotee accepts suffering as Krishna's loving hand correcting us. Takže oddaný přijímá utrpení jako Krišnovu láskyplnou ruku, která nás napravuje. That is the realization of Lord Brahma. To je realizace Pána Brahmy. In his prayer, he to Krishna, he says that when we suffer, the best course of action is patiently suffer the reactions of our misdeeds.
Ve své modlitbě pán Brahma říká Krišnovi, že když trpíme, tak nejlepší je trpělivě snášet reakce na naše špatné činy. In chapter 23 of the 11th canto, V kapitole 23, 11. zpěvu. we are now in third chapter, Teďka čteme tady třetí kapitolu. 20 chapters further, the 23rd chapter. There you have the story of the sannyasi Brahmin. O 20 kapitol později tam bude příběh o sannyasi Brahmanovi, Who lived in Avanti. který žil ve městě Avanti. Avanti is today Ujjain. To je dnešní Ujjain. And there the story is how this Brahman from Avanti, this Avanti Brahman tolerated all disturbances. V tom příběhu se dozvídáme, jak ten Brahman z Avanti toleroval všechny ty těžkosti v jeho životě. He tolerated all harsh words and offenses created by evil persons. Toleroval všechny ty nadávky a urážky těch zlých lidí. But the Brahman considered all the trouble to be simply a reaction on his past deeds, and he tolerated without any anger. Ten Brahmana to všechno považoval jako reakce svých minulých činů a snášel to bez jakéhokoliv hněvu. Before the Avanti Brahman had been a farmer or a merchant. Předtím ta osoba byla farmářem nebo obchodníkem. During his life he had been very greedy, Byl velice lakomý. very miserly and easily angered. Lakomý a chamtivý a snadno se rozněval. He did not allow his relatives and servants any kind of enjoyment. Nedovolil svým příbuzným a služebníkům jakýkoliv požitek. By that they became all unaffectionate toward him. Všichni jeho kvůli tomu neměli rádi. So at a certain moment, arranged by Providence, Potom řízením prozřetelnosti se stalo, thieves and family members suddenly took all his wealth away, all what he possessed. že všechno, co vlastně, tak bylo rozkradeno zloději a jeho rodinou. At that moment, without any possessions, he was abandoned by everyone, V té době neměl žádný majetek a všichni se ho vzdali. and by that he developed a very deep sense of renunciation. A tímto způsobem rozvinul velice hluboký smysl pro odříkání. Then he understood that his strive for maintaining wealth with great effort has caused him only fear, anxiety and confusion. A potom pochopil, že to shromažďování bohatství mu přineslo jenom strach a zmatenost. So this earning and preservation of wealth caused him 15 unwanted items. Takže tohleto shromažďování bohatství mu přineslo 15 nechtěných věcí. He was committing thievery, Že kradl, violence, dělal násilné věci, lying, lhal, deception, podváděl, lust, měl chtíč, anger, hněv, pride, pýchu, feverishness, horečnatost, disagreement, nesouhlas, hatred, nenávist, distrust, nedůvěru, conflict, konflikty, attachment to women, připoutanost k ženám, gambling, hazard, intoxication. intoxikaci. When he became aware of this, he understood that the Lord had been merciful to him. Když tohle všechno pochopil, tak si uvědomil, že Pán k němu byl milostivý. He felt now the Lord has been satisfied with me. Teď si řekl, teď cítil, teď Pán byl se mnou potěšen. And a strong sense of detachment had arisen in his heart. A v jeho srdci se objevilo silné odpoutání, odříkání. Thus he accepted sannyas, A tak přijal sannyas, the renounced order of life. stav odříkání. He would enter villages and beg charity.
chodil po vesnicích a žebral almužny. But people would treat him impolitely. Ale lidé se k němu chovali nezdvořile. He would tolerate everything and remain fixed in his spiritual practice. A on všechno toleroval a zůstával upevněný v duchovní praxi. So in the Bhagavatam 10:88:8, Když je Bhagavatamu 10.88.8, Krishna explains that he arranges suffering for his devotee so that they can become purified of all material attachment. Krishna vysvětluje, že někdy zařídí utrpení pro svého daného, aby se očistili od té připoutanosti. And learn how to depend on Krishna. A aby se naučili, jak záviset na Krishnovi. So in that way, suffering becomes a sign of Lord Krishna's mercy. Tím způsobem to utrpení je vlastně známkou Krishnovy milosti. So Srila Prabhupada writes in his commentary, Prabhupada píše tam ve výkladu, therefore it is sometimes experienced proto někdy zažíváme, that the Lord, out of his special affinity towards a weak devotee, že Pán ze své speciální náklonosti ke slabému oddanému breaks the family affection by force of circumstances, násilně zlomí tu rodinnou připoutanost lidem okolností, arranged by his all-powerful energy. což zařídí jeho všemocná energii. By doing so, he causes the devotee to become completely dependent on him. Když to udělá, tak to přinutí toho oddaného, aby na něm plně závisel. And thus clears the path for his going back to Lord Krishna. No, tak je mu otevřena cesta zpátky ke Krishnovi. So Srila Prabhupada gives also additional reasons why, when one is bereft of all possessions, is fortunate. Prabhupada dává další důvody, proč je někdo šťastný, když se zbaví veškeré hmotných věcí. Such material assets are all products of the three modes of material nature. I ty hmotné věci jsou produkty tří kvalit hmotné přírody. They foil spiritual energy. Kazí duchovní energii. So the less we possess such products of material nature, Takže čím méně vlastníme takovýchto produktů hmotné přírody, the more we have a good chance for spiritual progress. tím větší máme možnost pro duchovní pokrok. But the main thing is surrender to Krishna Ale hlavní věc je odezdání Krishnovi. and not becoming affected by this happiness and distress. Nebýt ovlivnění štěstím a neštěstí. But surrender becomes natural when we see the Supreme Personality of Godhead as the greatest of all personalities. Ta odezdanost se stane přirozenou, když vidíme nejvyšší osobnost božství jako největší ze všech osob. So then we give up our false ego as controllers and enjoyments. Pak se vzdáme falešného ega, jako že jsme vládce a poživatel. So the commitment of offenses is fueled by false ego. Takže to, že pácháme přestupky, je způsobeno falešným egem. It's fueled by identifying ourselves with the gross and subtle body. Je to způsobeno tím, že se stotožňujeme s hrubým a jemným tělem. Thus we become the servant of the senses, A pak jsme služebníky smyslu. trying to provide sense gratification to a temporary body. Pouštíme se dodávat smyslový požitek dočasnému tělu. But the result is not satisfying. Ale výsledek není uspokojení. It's many times very miserable. Spíše je to utrpení. So unless we stop putting our bodily or mental urges and needs in the center of our existence, we will not be able to make progress spiritually. Pokud nepřestaneme dávat ty naše smyslové požitky mentální a tělesné do centra, tak nebudeme schopni dělat duchovní pokrok. Because this exploitive mentality of living for the pleasure of the senses is diametrically
opposed to the endeavor for spiritual emancipation and self-realization. Že ta sobecká snaha, ten smyslový požitek je diametrálně vlastně opakem toho duchovního pokroku a cesty osvobození. Lord Krishna says in Bhagavad Gita, one who lives for the pleasure of the senses lives in vain for nothing. Bhagavad Gita Krishna říká, že ten, kdo žije pro smyslový požitek, žije pro nic. To chant the holy name of Krishna successfully, one must identify himself as a servant of the servant of the servant of Lord Krishna. Aby jsme úspěšně zpívali svaté jméno, tak se musíme stotožňovat, že já jsem služebníka. This is the innate spiritual position of the soul. To je ta původní duchovní pozice duše. To attain this position, one must remove the ignorance which makes us misidentify with the body which covers the soul. My jsme odstranili tu iluzi, tak se musíme zbavit té iluze, že jsme tělo, které pokrývá duši. To remove this ignorance, we must accept the spiritual master. Aby jsme odstranili tuhle nevědomost, musíme přijmout duchovního mistra. And hear from the spiritual master the teachings of Bhagavad Gita and Srimad Bhagavatam. A naslouchat od duchovního mistra učení Bhagavad Gita a Srimad Bhagavatamu. This process of oral reception will then gradually purify the heart from ignorance. Tento proces naslouchání postupně očistí srdce od nevědomosti. And bring one to the position to know who Krishna is. A pak poznáme, kdo je Krishna. And what our position is. A jak je naše postavení. In the Bhagavatam you have the Chatur Sloki Bhagavatam. V Bhagavatamu je ta Chatur Shloka. The 4 verses which Lord Brahma received to the heart. 4 verše, které pan Brahma získal do srdce. It's from 2, 9, 33, 34, 35, 36. 2, 9:33. 9, 33 až 36. 36. That the first verse gives us knowledge of who Krishna is. První verš dává poznání o tom, kdo je Krishna. And also about one's own spiritual self. A taky o našem duchovním já. To understand our position as servant, we must understand Krishna's greatness. Jsme pochopili naši pozici služebníka, musíme pochopit Krishnovu velikost. Which includes knowledge of his form, his attributes, his pastimes. Což zahrnuje poznání o jeho podobě, jeho vlastnostech, jeho zábavách. The first verse of the Chatur Sloka proves that the Lord Krishna is the personification of eternal, existing, transcendental truth. Ten první verš dokazuje to, že Pán Krishna je osobněním absolutní pravdy. So he remains the eternal truth even after the universal destruction. On zůstává věčnou pravdou i po zničení vesmíru. In the next verse, the energy of Krishna, Maya Shakti, is described. V další verši je popsaná Krishna energie Maya Shakti. This Maya Shakti is one and different from Krishna. Ona je totožná a zároveň se liší od Krishny. Maya Shakti is working through the 3 modes of material nature, which are the cause of the material world. A pracuje skrze 3 kvality hmotné přírody, které jsou příčinou hmotného světa. This external energy is different from the Chit Shakti or the internal energy. A tato vnější energie se liší od Chit Shakti, vnitřní energie. So the Maya Shakti assures that the ignorant living entities are bound by temporary activities. Ta Maya Shakti zajišťuje to, že ty živy jsou spoutány dočasnými činnostmi. So by hearing about Krishna, we come to realize that we are insignificant parts of him. Když nasloucháme o Krishnovi, tak si uvědomujeme, že jsme jeho částečky malinké.
And our happiness is to take shelter of his divine energy, the internal spiritual energy, by becoming connected with him through devotional service. A naše štěstí spočívá v tom, že se spojíme s jeho vnitřní energií pomocí oddané služby. So then the purification of the body, mind and senses will begin. Potom začne očišťování těla, mysli a smyslu. The more we become purified, the more we become happy and satisfied. Čím více se očistíme, tím víc budeme šťastnější a spokojení. Because it satisfies the spiritual self, Protože to uspokojuje tu duchovní já, which ultimately wants to love and be loved unconditionally and without interruption. které ve skutečnosti chce být milováno a milovat bez přerušení. So this perfection is achieved when we engage in paradharma. Takže tato dokonalost je dosažena, když se zaměstnáme v paradharmě. The supreme occupation for everyone. Což je ta nejvyšší povinnost všech. By this we can attain loving devotional service to the transcendental Lord. A tímto můžeme dosáhnout lásky pro služby transcendentálnímu Pánu. Our conditioned state of misidentifying with the body is unnatural. Ten podvíněný stav stotožňování s tělem je nepřirozený. There we will start tomorrow. Budu pokračovat zítra. Any questions, comments? Nějaké otázky, komentáře? Yes. No, jak poznám, že mě Krišna jako zkouší s tou májou, a nebo že nejsem jako dostatečně odevzdaný, by to ne, jako... Jak můžu poznat, jestli jako ta mája, která mě napadá, je kvůli tomu nedostatečnému odevzdání, anebo je to zkouška jako od Krišny. How can I understand if Maya is attacking me, if it is a symptom of not enough surrender, or if it is test by Krishna? Mm-hmm. But, Maya is a prison guard. Maya je strážcem vězení. That she makes sure we don't escape this material prison. Že ona zajišťuje, aby jsme neutekli z toho hmotného vězení. That and she is always our prison guard in the material world. Že ona je vždycky jako strážkyní toho vězení. She's present to the material energy. Je přítomná skrze hmotnou energii. That in every moment that you are not Krishna conscious, she will test you. A v kteroukoliv chvíli, když se nejsi vědomí Krišny, tak ona tě bude testovat. We should not think too quickly that we are not tested by Maya. Neměli bychom si myslet, že nejsme testováni Májou. One disciple said to Prabhupada, Prabhupada, thank you. Without you, I would be always in Maya. Jeden žák řekl šel Prabhupádovi, Prabhupádo, děkuji ti, bez vás bych byl pořád v Máji. Prabhupada replied, A Prabhupáda odpověděl, you are always in Maya. a ty jsi neustále v Máji. We should not think ourselves too quick that we are not tested by Maya. Neměli bychom si o sobě příliš brzy myslet, že nejsme testováni Májou. We are tested at every moment. Jsme testováni v každém okamžiku. A little inattention and there you go. Má nepozornost a už je to tady. That Krishna says in Bhagavad Gita, even one of the roaming senses can deviate you. Krishna říká v Bhagavad Gita, že i jenom jeden z blomajících smyslů tě může odvést. That and especially when we chant, the holy name, make sure
your mobile phone is far away. Takže speciálně, když zpíváte svaté jméno, tak zajistěte, aby váš telefon byl velice daleko. It's such a distraction, very dangerous. Takové rozptýlení, velice nebezpečné. Maya comes to your mobile phone also. Mája přichází taky skrze tvůj mobil. Anyway, that's a fact. To je fakt. I hope this helps. Doufám, že to pomůže. Therefore, yes, someone asked Srila Prabhupada, how long does it take to become Krishna conscious? Někdo se zeptal Šrila Prabhupády, jak dlouho to trvá stát se vědomý Kršny? Prabhupada said, one moment. Jo, Prabhupád řekl, jeden okamžik. If we really desire, we can think of Krishna. Když opravdu chceme, tak můžeme myslet na Kršnu. But so that moment you are Krishna conscious. V tomto okamžiku jsi vědomý Kršny. But you must also be Krishna conscious the next moment. Ale ty si taky musíš být vědomý Kršny v tom dalším okamžiku. If you are not Krishna conscious the next moment, because your mind is contaminated, it takes you away from Krishna. Když si nebudeš vědomý Kršny v tom dalším okamžiku, protože tvoje mysl je znečištěná, tak tě to odtáhne od Kršny. So if your mind is impure, Když tvoje mysl je nečistá, Maya is in your mind tak mája je v tvé mysli and will take you away from Krishna. a odtáhne tě od Kršny. Test is constant. Okay. The test of Maya is there constantly. Jo, takže to testování máji je konstantní. And surrender means always thinking of Krishna. A odevzdání znamená neustále myslet na Kršnu. And never forget him. A nikdy na něj nezapomenout. But that's a process. We cannot jump to that. Ale to je proces a my to nemůžeme přeskočit. But if we follow the four regulative principles, the onslaught of Maya will be accidental and less frequent. No, když následujeme 4 regulativní principy, tak ty útoky máje budou jako náhodné a méně časté. At least then we have a chance to make progress. Pak máme šanci dělat pokrok. But Maya is always there. Máje je vždycky tady. And we cannot fight against Maya. A my nemůžeme proti máji bojovat. Krishna says, Mama Maya Dachaya. This Maya, this material energy is very difficult to overcome. Krishna říká, mája Dachaya je velice obtížné ji překonat. But one who surrenders unto me can easily come above it. A ten, kdo se mi odezdá, ji může překonat velice snadno. So we must surrender, and that is what we are discussing. Takže my se musíme odezdat a o tom tady mluvíme právě. And if we come in that surrendered mood and we chant in that surrendered mood, then the purification will start. A když se dostaneme do té odevzdané nálady a zpíváme s touto odevzdanou náladou, tak přijde to očišťování srdce. And the test of Maya will be less frequent. A ty testy od máje budou méně časté. Someone asked Prabhupada, a disciple asked Srila Prabhupada, will Maya test us? He said, will Krishna test us? Jeden žák se zeptal Srila Prabhupády, bude nás Krishna testovat? And Srila Prabhupada said, yes. Prabhupada řekl ano. And then the devotees asked, but Prabhupada, will the test becomes always more and more severe? A ten oddaný řekl, no a budou ty testy pořád těžší a těžší? Prabhupada said, no, once you pass the test, you pass the test. Prabhupada řekl, ne, jednou, když uděláš zkoušku, tak si ji udělal. Mostly we don't pass the test. Ale většinou my tu zkoušku neuděláme. And you get the test again. A dostanete ji potom znova. And we must be perseverant. Musíme být vytrvalí. One day we will pass the test. A jednoho dne tu zkoušku složíme. But we have to purify our heart for that. K tomu musíme očistit své srdce. I hope that helps. Takže to tak stačí.
Good. Thank you very much. We'll Good. continue tomorrow. Děkuji vám moc krát, zítra bude pokračovat. Srila Prabhupada ki Jai. Jai.